vás vítáme z u nového videa, tady s Lukášem. Chtěla bychom vám říct, co je dobrého na audioknížkách. My stejně jako mnoho dalších lidí nemáme tak moc času, kolik bychom si představovali na čtení knih, a tak to řešíme audioknihama. Proto jsme si připravili pár tipů, kdy si můžete knížky poslechnout.